Nazdar bando, já jsem Steak, vítám vás u nového týdenního vlogu. Máme víkend, my tady teďka právě máme návštěvu a řekli jsme si, když je venku takhle krásně, tak přece nezůstaneme jenom doma. I když nějaká ta oslava a kaleníčko taky není k zhození, přece jen začaly nám prázdniny, tak se to musí oslavit. No tak jsme se rozhodli, že tady zajedeme na jeden zámek a uděláme si takový hezký odpoledne. Ty běloba chce být ještě víc... Ne, bílá. No, děkuju. Takhle to krásně budeš mít. Yeah, baby. A co je nejšikovnější? Koukám, že nechceš mít ani tričko jako opálený teda. No. Dobrý to je. Šikulka si. Tak jsme si zajeli kousek za Pardubice do svatého Mikuláše na zámek Kačina. Já jsem tady projížděl jednou, když jsme jeli z Nalovu natáčení a úplně jsem čuměl, říkám, co to tady je, ty vole, to vypadá jak bílej dům. Prostě v Americe, že jo. Že tady je něco takového postaveného a vypadá to mega dobře. Taký sloupy obrovský, ty vole. Je to tady teda pěkně rozlehlý, tak jsme si řekli, že se tady dneska stavíme, projdeme si to. A hlavně tam je stánek s pívem, takže tam si taky zajdeme. Ahoj. Čekáme za zámkem. Objednali jsme si dvě nějaké prohlídky, tak teďka čekáme na první, to máme zhruba za nějakých 10 minut. Takže páně, mějte i dobrou zmrzku a kavčo, no, tak... Co to bylo? Ano, místní tady, dělají bordel. Doufám, že takovýhle budou na té prohlídce. To mě úplně připomíná, tyhle, když jsme s bráchou byli mladší a šli jsme na nějaký zámek a jeho bodla vosa do ksichtu. A jemu to hrozně nateklo. Pak jsme chodili a něco říkal a paní tam okřikla nějakého svého syna a prej, nebav se s ním, on je postižený. A on jenom, mě jenom bodla vosa. Jo, to víš, jo, chlapečku. Nebav se s ním, je postižený. Dobrý den, já bych poprosil jeden durum s bylinkovou. Tak, zámek Kačino máme za sebou. Dneska tam stavili stage, protože se tam bude hrát divadlo Noc na Karlštejně, takže bylo vtipný, že jsme tam vlastně šli na záchod a potkali jsme tam Kateřinu Brožovou. To se vám jako normálně nestává, no. Aby se s Káťou potkali na hajzlech. Takže to bylo dobrý. No, každopádně teďka razíme na motokáry tady do Kutné Hory a tím zakončíme náš dnešní pestrý akční den. Tak už jsme ve studiu, dámy a pánové. Dneska budeme opět natáčet jeden strašidelný díl, no tady jsou u Martina. A každou chvilku mají přijet lidi z Canonu, protože používáme právě jejich foťáky na naše podcasty a já vlastně i na své videjka, že jo? A budeme s nima dělat nějakou celoevropskou reklamu, takže budu kluk z reklamy. Bude to ústý, bude to teda na internet, ale budou to promítat i v zahraničí, tak jsem na to zvědavý, jak budou rozumět naší češtině, jestli to budou nějak předabovávat, nebo tam budou dávat titulky. Každopádně za chvilku by tady měly být, tak se na to trošku psychicky připravím a půjdem na to. Dámy a pánové, reklamu máme za náma, pak vám o ní ještě povyprávím. Každopádně v tuhle chvíli tady máme kluky z Mad Zone, jak jsem s nimi byl na Hradě Houska, kde jsme vlastně lovili duchy. A natáčeli jsme takový duchařský strašidelný podcast, který vyjde na konci července. Pak jako v nějakých částech už jsem byl trošku připosranej, vole, když jsme se o tom bavili, o těch historkách. Co Houska, dobrý? Houska skvělý, hlavně díky tobě. Kvůli tomu jsem se teda neptal, jo? Když už to říkáš. Jo, moje mamka pekla. Je skvělá. Jo, to byste taky mohli někam vzít na nějaký duchy. Zařídíme, stačí to. Není problém. Domlouváme se s klukama na srpen. Co jste vymysleli, kluci? Chystáme sérii návratů, kde se budeme vracet na místa, kde už jsme byli překvapivě. A jedním z hostů právě budou tady kluci z Hypecast. No a klidně to řekni asi ne, nebo to nechceš prozrazovat? Pojedeme do Brenšovského lesa. Nejstrašidelnější les v České republice. Kluci nám tady vyprávěli historky, jak tam viděli červený oči svítivý. Mě úplně vyblesklo, věřte, nevěřte, tam to v jednom dílu bylo. Hnedka myslím, že v prvním dílu první série. Jo, jo, jo. Tam byla ta... vždycky, jak ty červené oči letěly, že? Jo, a to byla ta ženská, že jo, ta je hodná pokojská, že jo, nebo... Hlídačka. Jo, Martin je připosranej trošku. Takhle, kluci nabízeli Housku, ale já jsem na Housce už byl, tak už jsem nechtěl znova. A nejstrašidelnější les v Česku mě zní docela dobře. Prý tam budem... Přistrojem a to bude zajímavý. A prý tam budem i přespávat. To je záměr vlastně celý ty epizody. Ty vole, to se posere. 24 hodin na tom místě. Jú, kolik? Celý den tam bude, Martine, celý den tam bude. Já se to těším hrozně, mají tam prý nějaký černý kříž nebo něco. Jo, tam vlastně to nejstrašidelnější místo, tak byl vlastně ten černý kříž. A tam budeme přespávat. Tam budeme
dělat tu komunikaci podobnou jako byla na hostce. Ale přespávat budeme na hotelu, že? Ne, přespávat budeš v tomhle se, kámo. To je takový hotel velký. Tam je hotel, jmenuje se Stán. Hoši. Poselánci nejlíp. Jo, poselánci, kámo. Pohodička. Pando, pokud mě sledujete nějakou dobu, tak určitě víte, že pro vás připravuju společně s Niceboyem různý slevový akce, aby kdybyste si chtěli pořídit od nich nějaký věci, jste měli levnější. Dneska, ty vole, tady mám asi tu nejlepší akci ever. No a kromě toho, že Niceboy dělá sluchátka a repráky, tak dělá i spoustu dalších věcí. A jedna z nich jsou třeba sonický elektrický kartáčky. Já osobně sonický elektrický kartáček používám už rok a půl a nemůžu si ho vynachválit. Proto mám krásné bílé zuby. No a Niceboy mi teďka nějaký poslal na ukázku, abych vám je ukázal. No a kromě toho, tak já už to sice řeknu teď, ale většinou to říkám na konci téhleté zmínky, tak společně jsme si pro vás připravili obrovskou slevu. A to 40%. What the fuck, to je skoro půlka ceny pryč. Takže pokud zadáte kód STAKE40, tak jakýkoliv kartáčky, který mají na Niceboy, budete mít s touhletou obrovskou slevou. Mě poslali tyhle si tři barevné varianty, to znamená černej, pak mají i bílej, a nebo takovejhle stylovej růžovej. S tím, že tyhle ty kartáčky se dělají ještě na dvě varianty, a to je takzvaný Smart Sonic, anebo klasický Sonic. To znamená, že ty Smart Sonic můžete připojit i k mobilní aplikaci, která vám pak ukazuje, jak hezky jste si vyčistili zuby. Tyhle ty, co nejsou smart, tak ve finále kromě aplikace jsou úplně stejný. Já jsem si vytáhl tenhle ten černý, už jsem si s ním zuby vyčistil, takže tady mám rovnou i tu aplikaci, která vám ukazuje, jak dlouho se si čistili zuby, kdy to bylo. Tady nahoře vám to ukazuje, za jak dlouho si máte vyměnit tuhle tu hlavu. A dokonce v téhle apce máte i to, jak si ty zuby máte správně čistit, nebo jak moc ho máte nabitej. No, abych vám ukázal, co vlastně obsahuje celý tohleto balení, tak si ho teďka otevřeme a něco vám k tomu povím. Tak, máte tady návod, pak tady máte samotný ten elektrický kartáček, máte tady tři hlavice, od nejjemnější přes médium až po tvrdou, takže podle toho, jak máte citlivý zuby nebo dásně, si můžete vybrat i hlavici. A tohle je nabíječka, to prostě jenom šoupnete do USBčka, takhle to postavíte někde, třeba v koupelně, no a ten kartáček tam jenom takhle dáte a on se hned začne nabíjet. Tady máte i různý způsoby toho čištění zubů, máte tady sensitive, pak tady máte clean, tady máte i bělení white, extra care a nebo smart. Po každý se vlastně ta hlavice hejbe jinak a tak vám i jinak čistí zuby. Co je třeba hustý oproti klasickému kartáčku, tak jak vlastně kmitá, tak je to 43 000 kmitů za minutu. Což když máte třeba klasickým manuálním kartáčkem vyčistit, tak to samozřejmě nejde. Zároveň je tam i timer, to znamená ten kartáček se vám potom, co si vyčistíte zuby, vypne. Takže vlastně víte, že už máte vyčištěno. A kdybyste třeba přemýšleli, jo, dobrý, jak dlouho mi vydrží, když se vezmu někam na dovču, tak na jedno nabití tenhle sen kartáček dokáže vydržet až 40 dní. Určitě se podívejte do popisku, pokud přemýšlíte, že zkusíte sonický elektrický kartáček. Jak říkám, mám to rok a půl a je to super. Klasicky manuálním kartáčkem si ty zuby takhle nikdy nevyčistíte. A navíc teďka, když s Niceboyem máme těch 40% slevu, tak to jsou ty kartáčky skoro zadarmo. V popisku máte odkaz a tenhle ten slevový kód platí jenom týden. To znamená do 15. července. Pando, máme čtvrtek. Ty vole, tenhle ten týden je celkem dost náročný. Aspoň teda co se týče socializace. Druhý den potom, co jsme dotočili podcast, jsme měli jednu oslavu, další den druhou oslavu, ta byla včera, a za chvilku jedem na třetí oslavu. Každopádně to mi takhle v létě a pak na Vánoce máme vždycky velký schon jako ohledně rodiny, protože všichni se evidentně narodili ve stejnou dobu, tak se to slaví. Nicméně včerejšek byl zajímavý, protože kromě oslavy, tak jsem si ještě udělal výlet do Jihlavy, já jsem to dával na storíčka, konkrétně do jihlavské nemocnice. Nebylo to teda kvůli mně, já jsem byl řidič, protože jsem si řekl, že na té oslavě budu hlavně řídit, jelikož jsme asi o půl druhý ráno odjížděli, ale jeden člen z té oslavy tak se trošku cinknul, trošku víc, a z lavičky spadnul hlavou přímo na kamennou zíčku a to byla rána, ty vole. No a jelikož mám spoustu kamarádů, co jsou zdravotníci nebo doktoři, tak ty mě vždycky říkali už kdysi, když se buchneš do hlavy, je to prostě palice, zajď do nemocnice na nějaký rentgen, na nějaký vyšetření, protože nikdy nevíš, co se ti mohl v té palici stát. A jelikož to byla rána, tak i přesto, že ten pacient nechtěl do té nemocnice, tak jsme stejně jeli. Naštěstí to všechno teda dopadlo dobře, ale udělali jsme si tím aspoň takový hezký vejlet. No každopádně za chvilku jedem na mamky oslavu na rozek. Teďka zrovna jsme moc ještě připravovali nějaký dárky, protože takový ten hlavní dárek, co pro ní máme, tak jsme s ní taky chtěli strávit nějaký čas, že jsme ji zařídili na konopišti wellness pobyt.
To každopádně budeme řešit asi ještě někde po létě, no, takže tam pak pojedeme společně. Z toho věřím, že bude taky hezký videjko. No, já jdu pobalit ještě pár věcí, co tady mám, a pojedeme na oslavu. Tak, třetí den, třetí oslava narozenin, tentokrát mojí mamky, která bude mít narozky, myslím, že teď o víkendu, tak už to slavíme takhle ve čtvrtek. Dneska řídí Marťa, já můžu pít, takže už jsme si dali soudek, dali jsme si pívko a já jsem doma měl ještě jeden mystery box ze spolu... Ježíš, on teďka zrovna vyjela sekačka. A já jsem měl doma ještě jeden mystery box, který jsem vlastně nevyužil, protože jsem s nima skončil spolupráci. Naším to stejně vozím ty věci potom, tak se jim dovez úplně celou bednu, aby to teďka rozdělali a ukážu vám Krakena. To je tátová robotická sekačka, tohleto. A pokud si dobře pamatujete z Vyše, tak jsem táto jsem na zahradu dal tohle toho mimozemštěna, tak to na to přilepil, koukám. Opras. Otočka. Babiš. Babiš. Štěkat na Babiše, to je dobrý, ty vole. Pust. Babiš. Tak jsme to všechno vytáhli z toho mystery boxu a docela jsem rád, že jsem s nima rozvázal tu spolupráci, protože ty věci, co tady byly, to je zase nesmysl, ty vole. Takže sluchátko, PlayStationu třeba, nějaký italský robot, to neřeším. Samozřejmě všechno značky, že jo? Takže určitě tenhle ten nebyl namíchaný pro mě. Pando, máme páteček, to znamená jenom jedno. Některý obchody, které měly teďka přes svátky zavřeno, tak znovu otevřeli a já do jednoho musím jet, protože jsem si tam nechal objednat 17 mystery boxů. Každopádně jsou to mystery boxy z celé republiky, ze všech možných e-shopů, ze kterých jsem mystery boxy ještě nikdy neotvíral. A rozhodl jsem se, že budeme s Liborisem příští týden natáčet takovýhle jako extrémní videjko. Jsou tam i nějaký mystery boxy pro dospělí, jestli víte, co tím myslím, tak jsem zvědavý, co tam bude. Každopádně bude to epický video. Je tam úplně všechno, ty vole. Dal jsem za to asi 27 tisíc. Jenom kvůli tomu, aby to video jako stálo za to. Tak to teďka jdu všechno narvat do auta. Já doufám, že se mi to tam vleze. Já totiž absolutně nemám tušení, jak jsou ty mystery boxy veliký. No, uvidíme. Tak jo, už jsem všechny ty mystery boxy přines. Dámy a pánové, jsou to 4 velké tašky. Tady jsou to ještě 3 velké balíky. A to není všechno. Ještě nějaký další mi přijdou. Akorát tady mám jeden problém. Já nevím, v kterým z těch mystery boxů jsou ty věci pro ty dospělí, no, protože oni to samozřejmě logicky nemají označený. A to mě v týdnu volali prý. Pane Steklý, takhle velkou objednávku jsme tady ještě neměli. Jste si jistý, že chcete 3 mystery boxy pro dospělí? Jsem řekl, jo jo. A oni, no ale my vám to musíme poslat v nějak jako neoznačený krabici, že jo. Říkám, proč, abych to chtěl prostě, ať je to přiznaný. A oni úplně, tohle my neděláme, pane Steklý. Oni lidi, co si to od nás kupují, úplně nechtějí, aby všichni věděli, co jim přijde. Říkám, a já bych to vědět chtěl. No, takže to budu muset najít asi... Ježiš. Peru s tím stativem. Budu to muset najít asi nějak podle e-mailu, no, ze kterého e-shopu to vlastně bylo poslaný, protože i ten e-shop je napsaný tak, že to vlastně přímo nepřiznává, co tam můžete nakupovat. No, já si ten seznam vezmu obecně, protože musím zjistit, co mi ještě nepřišlo, jelikož takhle z hlavy to samozřejmě nevím. Bando, PR-kově to byl tenhle sem týden taky zajímavý, protože o mě vyšly teďka 2 články. Jeden, o kterém jsem vlastně mluvil v minulém týdenním vlogu, to byl rozhovor mě a Martina ohledně Hypecastu pro jeden server. Teď jsem si to zapnul na počítači a tam jsme vlastně hnedka na titulkovce, tak to je dobrý. Takže tam je něco z backgroundu toho, jak funguje vlastně náš podcast. A pak vyšel jeden další zajímavý článek, kde je o mě trochu zmínka. Každopádně koukal jsem, že všechny možný weby z celé republiky to převzali, taky jsem koukal na nějaký komentáře, je to celkem vtipný. A to je článek na Forbesu ohledně nejlíp placených youtuberů 2023. Zase, v předchozích týdenních vlogách jsem o tom mluvil, že se mi konečně ozvali, ptali se na nějaký věci, něco si ověřovali, takže věřím, že většina těch částek, které tam jsou i u ostatních youtuberů, tak jsou nějakým způsobem pravdivý. Nevím, jestli si to někdo nepřikrášlil, to vlastně... Můžete zjistit maximálně z daňového přiznání. No a já jsem si řekl, že bychom se na to mohli trošičku podívat, ne? Já jsem přemýšlel, že bych na to točil nějaký solo video, řekl bych třeba nějaký pohled na věc z mojí perspektivy, protože jak se v tom pohybuju, tak vlastně to nějakým způsobem dokážu odhadnout. Ale zároveň to můžu dát takhle do týdenního vlogu, kde vám řeknu nějaký background třeba k těmhle svým věcem, tak jdeme na to. Tady koukám, že jsou všichni v té top 10. Ha! Finally, ty vole! Vtipný je, že loni bych se dostal na nějaký snad 6. 7. místo a ohledně letošku jsem s odřenýma ušima 10. Každopádně mám pocit, že tyhle ty dva se na první příčce moc neměnějí. Děti táhnou asi nejvíc, no. Vše víte, co jsem zjistil? Já jsem z nich nejstarší, co tam jsem. Mně je jedinýmu přes 30. Ještě tam je týpek na 9. místě, který mu je 30, ale mně už je 31. Jinak jsou všichni mladší, třeba o 7, o 8 let. Každopádně, kolik vydělal Fizi za rok?
24 milionů, ty vole. U Fyzio to každopádně nejvíc dělá ten e-shop, no. Ten jede strašně moc, ohledně financí z YouTube, tak třeba osobně si myslím, že to je třeba čtvrtina těch peněz. Fakt drtivá většina těch peněz, co má Fyzi, tak bude z toho e-shopu. I když věřím, že tohleto není vyloženě zisk, který jde jemu, ale že ty peníze jsou ještě před zdaněním a před dalšíma věcma. Což samozřejmě jsou, jo, v tomhle tom žebříčku, tak to je tak jako úplně uměle v úvozovkách vyšponovaný, aby to vypadalo dobře. To znamená, že to je před zdaněním, je to ještě s DPHčkem, takže ve finále ty peníze, co těm influencerům zůstanou, který jsou v tomhle tom žebříčku, tak nejsou ty, který tam vidíte. Ale já myslím, že to ve Forbesu i psali, že to není jako čistý příjem, který už zůstane na účtu, ale že to je to nejvíc, co z toho vlastně můžete vymáčknout. Kdo mě v tom žebříčku překvapil, tak je třetí a čtvrtý místo. Třetí místo vlastně Buckstrix, protože on točí anglicky, což znamená, že vlastně si myslím, že už by neměl patřit do českých influencerů, ale spíš do jako světových, protože ty peníze, co vlastně on vydělá, tak je nevydělá ani v České republice. Takže ten podle mě by v tomhle tom žebříčku už třeba být neměl. A pak tady máme čtvrtý místo, co je John Mariani. Tady jsou takhle kluci hezky vedle sebe. Já jsem tohle vlastně všechno řešil s lidma, který ten žebříček dělali, a bavili jsme se i o tom, co všechno do toho můžete zahrnout a co už ne, protože týpek na devátém místě si třeba myslím, že tam vůbec nemá co dělat. Protože já jsem to třeba pochopil tak, že v tomhle tom žebříčku, kde jsou nejlíp placený youtubeři, by měli být lidi, kteří ty peníze mají z těch sociálních sítí. Protože ve finále by to mohlo znamenat, že někdo, kdo třeba plácnu vlastní tady 100 bytovek a rozhodne se, že na YouTube bude natáčet to, jak prochází ty jednotlivý byty a bude je ukazovat, tak i když z toho videa nevydělá nic, tak má strašně moc peněz z těch bytovek a automaticky by tam teda mohl patřit, protože vydělává hodně a natáčí na internet. Tady máme Menta a Graela, tak ty vlastně jsou v tom žebříčku snad po každý. Snapy, Erik Meldík, ty tam jsou taky dost často. No a já se podívám na sebe ohledně detailů. Jsem rád, že aspoň vybral nějakou pěknou fotku. Většinou, když vyjde nějaký článek, tak tam bývá ten nejhorší ksicht, který já můžu udělat. Co je funny, tak tady je napsaný i Hypecast, což mě teda mile těší. A když jsem koukal na ten popisek, co je na Forbesu o mně, tak ve finále to vypadá, že vlastně já dělám jenom Hypecast. Že ani nemám svůj YouTube kanál nebo něco takového. Si zase ten Hypecast bych úplně nechtěl dávat do popředí, protože to beru jako něco, co dělám bokem. Každopádně, pokud se třeba ptáte, Stejku, kam vlastně dáváš všechny ty peníze, které vyděláš, když tady Forbes píše, že jsi vydělal pro 11 milionů. No, většinu na daně. A zbytek, tak to jste viděli dneska ve videu, že to z nich dávám do videa a hlavně do Pokémonů, ty vole. Tam zahučilo takových peněz v těch kartičkách, ty vole. Já jako, když si je někam dám, aby byly nějak hermeticky uzavřený, tak věřím, že když je třeba za 10 let prodám, tak za to jako by mohlo být třeba Lambo. Ne, tak samozřejmě snažím se nějakým způsobem rozumně investovat, já už jsem o tom dost mluvil na svým Hero Hero. No nicméně mě mile potěšilo, že mám nějakou stopu ve Forbesu. Historicky, snad před 6 nebo 7 lety o mě psal, ale to bylo v nějakým žebříčku nejvlivnějších lidí na internetu. Tak je fajn, že se mi ozvali a že jsem měl tu možnost se s nima podělit o nějaký moje informace a jsem se vešel do toho žebříčku, no. Oni mě pak ještě volali prý, hele Stejku, ty vole, jako možná se dostaneš na 10. místo, no, ještě uvidíme. Jako ty influenceři ostatní asi taky vydělávají rance. No, tak až nás třeba dám zase nějaký peníze po tom, co jsem zaplatil daně, tak můžeme natočit třeba další donatování streamerům. Pando, každopádně na zítra jsem si pro vás připravil speciálek, bude to 100 faktů a mrkneme se na asi podle mě jednu z nejdelších hororových sérií, a to konkrétně na Saw, hra o přežití. Já už jsem na ní historicky točil 20 faktů, ale řekl jsem si, že bychom si to mohli teďka zabalit úplně všechno dohromady, takže pokud máte rádi horory, tak se určitě na to zítra podívejte. Každopádně do komentářů mi můžete třeba už tady teďka po tohleto videjko napsat, jestli byste chtěli takový hororovější léto, abych se zaměřil třeba ve 20 faktech i na nějaký další kultovní horory. Vím třeba, že teďka zanedlouho bude mít premiéru nový Vřískot, tak to si myslím, že by taky mohlo být dobrý. Takže tak. A zároveň mi určitě můžete napsat, jak si zatím užíváte léto, jestli jste někde na dovče, na táboře, případně co třeba takhle v červenci děláte. Tak jo, já tenhle se týdenní vlog už ukončím. Doufám, že se vám líbil. Pokud jo, budu moc rád, když tady hodíte like a mějte se krásně. Uvidíme se zase příště. Ahoj.